Bude to podle pravidel MMA. V modrém rohu se představí za Elite Gym Trenčín Samuel Lehocký. Sedí extra sos, kde se jsem žral z podlahy, ale dneska jsem boss. Řídím německá auta, žádná Honda, jsem s holkou, co má tělo jako Manda. Běhám po stage, na sobě mám dres lejku, srad na to, co ti řekli, někde fejku. Poznám opravdového, jen když stoupí, myslí, že netuší mě za, že jsem hloupý. Nestačí vnímat čas, jak je den nový. Studio Adderall Dawn, Adderall Dawn. Počúvaj som, počúvaj som, na tom jak Don. Nezavudol som, 9-1-5-0-1 odtá som. Musel prísť zlom, jako ty, není som klon. Na make-up zvíra jak Grizzly. Neverili, zrazu zmizli. Jak vyzerá jak Don Weasley. Vláte, nežal som kýzli. Pojďme si představit, jak oba dva v Gorce. Podrobněji nejprve Roh Modrý.
21 let, 180 cm, 75 kg, bilance 13 zápasů, 10 vítězství, 3 porážky, svěřenec Braňo Poliacha, za Elite Gym Trenčín, Samuel Lehocký! A míříme do rohu červeného. 18 let, 180 cm, 75 kg, bilance 9 zápasů, 7 vítězství, pouhé 2 porážky. Za Way of Warrior MMA Gym Frýdek Místek, Filip Hruček! Čeká nás zápas podle pravidel MMA na 3x3 minuty ve váze do 75 kg. Partnerem zápasu Mrazírny Tesař. Václav Přibyl ringovým rozhodčím. A jdeme na to! V tomto duelu nás čeká zajímavá bitva dvou zkušených zápasníků. Tak Filip Čech tady má obrovskou podporu, jak to vidět, je to prostě domácí borec. Filip dělá opravdu krásné zápasy, zajímavé, a to je většinou bitva od začátku až do konce. Je to tak, souhlasím. Ale musím říct, že Samuel Lehocký to už je taky zkušený borec, má 13 zápasů na svém kontě, z toho 10 vítězných, je krásná bilance. To rozhodně, no. Tady jde vidět opravdu zápas dvou zkušených zápasníků. A pozor, ten pokus o pušku. Vidíme tedy zápas v postoji. Zápasy naměřují tu vzdálenost, čekají na nějakou příležitost zaútočit. Filip to zkusil. Tam Samuel trefil low kick a v zápěti ho dostal zpět. Krásně rozdává ty údery. A docela trefuje, musím říct, že docela trefuje. Jsou to krásné údery, fakt na dlouhou ruku. On trochu zkrátil tu vzdálenost, ale zase tam přistála na bradě. Dobře trefený low kick. Samuel trefil koleno a koleno na hlavu. Teď nevím, proč se, nevím, co se stalo. Samuel se okamžitě zastavil, omlouval se. Taky jsem neviděl přesně, co tam šlo, takže nevím. A tam bylo nějaké koleno, ale nevím, jestli to bylo koleno, jakože, nebo tam bylo možná píchnutí do očí, netuším. Možná, ale z toho úhlu to opravdu nebylo vidět. Ale teď tam trefil krásný low kick Samuel. Tam je spousta úderů na hlavu, které procházejí. Jo, Filipovi se tam opravdu daří trefovat. Máme tady poslední 10 vteřin prvního kola. Ale to bylo nepříjemné. Tak Samuel na závěr ještě hodil otočku. Můžeme sledovat poměrně atraktivní zápas, opravdu jsme tam viděli spoustu trefených úderů, spoustu low kicků. I ty vyměny jsou zajímavé. Zatím je to postojářská bitva. Vidíme, jestli se některý z nich pokusí ve druhém kole stáhnout ten boj na zem. Já myslím, že tyhle kluci ještě překvapí tím, co se tady bude dít, protože jsou to opravdu oba dva zkušení zápasníci a Filip ten si vyloženě libuje v takových těch
tvrdých hodech a dorazech soupeře do země, takže něco takového se od něho taky očekává i teď. Já myslím, že Filipovi je jedno, jestli se bojuje nahoře nebo dole. Rozhodně. Tady je opravdu univerzální tady v tomhle směru. No, tak. Tam ty tady boxerské geny jsou, takže není o čem vůbec hovořit. A tu znám. Tak, pojďme do druhého kola. A už to začíná low kickama. Tam je série, to byla přestřelka. Už tak jako trošku do rizika, no, jako tak padni komu padni, ale taky se to může vymstít. Můžeme vidět, že to samozřejmě to jsou ještě amatérské rukavice, jsou takové bambulky, ale i s těma se dá dát krásné káočko. Nejsou to samozřejmě ještě ty profesionální rukavice, ale pořád je to daleko tvrdší rána než v boxerských rukavicích. Tak uvidíme, kam teďka půjde, jestli to potlačíme na zem. Filip se to snaží spojit za zády, Samuel se to snaží ubránit nějakým způsobem. A dobře, Filip ubránil. Filip je přesnější v těch zásazích. A tady máme první takedown. Filipovi se to podařilo krásně načasovat a dostal Samuela na zem. Zatím tady je v gardu, uvidíme, jestli se mu podaří nějakým způsobem zlepšit pozici. Tím kolenem brání, aby Filip nemohl přejít přes tu nohu. Zatím to tam Samuel dobře brání. A už slyšíme klepání dalších posledních 10 vteřin zápasu, nebo pardon, druhého kola. Tak no. Máme ukončeno druhé kolo. No minimálně takedown se počítá. No, řekl bych, že byl Filip aktivnější, více zasahoval, přesněji zasahoval. Nicméně Samuel je mu opravdu dobrou konkurenci a předvádějí skvělý zápas. Před námi je tedy závěrečné třetí kolo. Oba dva kluci vypadají zatím ještě čerstvě. Tam si myslím, že s fyzičkou není vůbec žádný problém. Jak už jsem říkal, nebo jak jsme říkali, tak jsou to zkušení kluci, mají spoustu zápasů. Samuel Lehocký má 13, Filip Čech má 9 zápasů a je to opravdu, prostě tady už umí pracovat s tím rozvržením sil. Myslím, že oba dva kluci, až přijdou do profi, tak to budou hodně zajímaví zápasníci pro všechny organizace. Gesto a pojďme do závěrečného kola. No, začíná to docela zostra. Zase ta přestřelka. A tady už jsou tvrdé údery a tvrdé low kicky. Low kick za low kick. Ale Samuel tam ještě trefil teďka koleno.
že jsou oba dost přesní a trefují to dobře. Další takedown. Filip má dobrý timing, má opravdu dobrý timing na to, na to zahájení útoku. Na to Samuel ani poprvé, ani podruhé nestihl zareagovat vůbec. Tady dokonce vidíme, že Filip je... Už přechází, ano. Už je nahoře, je v mountu, v plném mountu, takže uvidíme, co se mu tam podaří vymyslet. Tak otázku je, jak to tam bude zase Samuel bránit, protože on tam je jakoby docela dost nepříjemný na té zemi. Ale jestli Filip najde tu správnou cestu, jak na něho, tak by to mohlo skončit před limitem. To je takové nepřehledné, Samuel se to snaží svazovat. On se tam nejde vidět ani na monitoru, ani v tom rohu. Tam se zkouší, jestli taková kladivka. Ale daří se mu to bránit, takže... Filip na něm pracuje, snaží se... Tak teď se konečně Filip uvolnil obě dvě ruce a snaží se tam zasypat Samuela. Ale tam toho moc neprošlo, bránil to tam dobře. Samuelovi ze spodu něco natrefovat. No, já se to nezdál, i takové krátké údery jsou velmi nepříjemné. Už je tady odklepáno poslední 10 vteřin a Filip finišuje. Je to další sprcha úderů. A je tady konec. Je tady konec. Krásný zápas. Dvou šikovných zápasníků. Ono se byla opravdu špičková podívaná. Máme tady závěr 11. duelu 10. bitvy o Friedland. Já poprosím jednatele firmy Mrazírny Tesař, Marka Tesaře, aby přišel do ringu předat ceny oběma bojovníkům. Takže přátelé, jdeme na to. Oba bojovníci prosím na střed. A v tomto duelu vítězí 3-0 na body Roh. Červený Filip Roh Čech. Takže předáváme ceny. Partnerem tohoto duelu byli Mrazírny Tesař. Kluci, možná ještě pojďte udělat fotku před tím banerem pro našeho partnera. No, je vidět, že Filip tady má podporu, určitě mu to pomohlo v tom zápase. Takže velká gratulace, Filipe. Filipe, velká gratulace ještě jednou, tak povídej dojmy z toho zápasu, jak jsi stoužil.
Přesně toto jsem chtěl. Ať se to líbí vám, pořádnou bitku udělat atraktivní zápas. Jsem rád, že ta třešnička na dortu byla ta výhra. A chtěl bych poděkovat celému mému týmu, protože mě bijou a potom mám fízu a dokážu takové věci. A chtěl bych poděkovat i Nayo Dekor, mému sponzorovi, který mě sponzoruje. A určitě objednávejte nabytek. Děkuju moc, děkuju rodině za podporu velkou a jsem rád, že to takto skončilo. Tak když to tak říkáš, tak já neúplně kamarádsky ti popřeju, aby tě byli ještě víc v tom klubu, ať jsi ještě lepší. Hele, bylo to většinou v postoji, pak jsi tam měl nějaké tři takedowny, byla to taktika to spíš držet v postoji, nebo jak jsi do toho šel? No, taktika byla to házet na zem, ale cítil jsem, že jsem byl dobrý v tom postoji, tak jsem to tam tak nechal. A soupeř obrovský respekt k němu, protože jsem si fakt říkal, že je dost zkušený, bo jsem sledoval jeho zápasy a měl jsem trošku respekt, uznávám. Byl šikový, on měl hodně zápasů, to je třeba říct. Ale měl si tady obrovskou podporu, tady zvláště nahoře v kotli, takže já věřím, že ti fanoušci pomohli. Chceš tím fanouškům něco zkázat? Děkuju vám moc, bez vás bych nebyl já, protože vy mě taháte dopředu. Děkuju moc všem za podporu. Mám vás všechny rád, díky. Filip Roh Čech, i my děkujeme a ještě jednou gratuluji.